Dobrý den, mé jméno je Drahomíra Filausová a dovoluji si vám představit bakalářský studijní program porodní asistence. Studijní program porodní asistence je kvalifikační studium, které je samozřejmě kompatibilní s programem se státy Evropské unie a díky tomuto studiu získáte způsobilost k výkonu zdravotnického povolání. S tím souvisí i to, že získáte titul BC, to znamená bakalář. Uplatnění absolventů, jak už z názvu vyplývá, tak je to studium porodní asistence, to znamená, absolventka bude porodní asistentkou a může se uplatnit v jednotlivých oblastech systému péče o zdraví žen, novorozenců, rodin a komunit. Co si pod tím můžeme představit konkrétně, tak samozřejmě to, že porodní asistentka pečuje o ženu, která je těhotná, která rodí a která je v šesti nedělí a může se starat i o novorozence. Může se starat o tyto ženy v nemocničních zařízeních, může se starat o tyto ženy v ambulancích, ale porodní asistentka může být i pracující v komunitě a může vlastně pracovat samostatně sama na sebe. Kreditní systém studia je takový systém, kdy každý předmět má určitý počet kreditů, který je stanoven podle náročnosti. Celkem za studium musí student získat 180 kreditů a za rok tento počet nesmí přesáhnout 90 kreditů. Minimální počet kreditů, který potřebuje student získat za rok, je 40 kreditů, ale optimálně je dobré získat za ten rok 60 kreditů. Tento počet kreditů je důležitý proto, aby student mohl vlastně dojít k tomu, že uzavře to studium. To znamená, získání toho předepsaného počtu kreditů v určené skladbě musí to být teda předměty, které jsou povinné, povinně volitelné a volitelné. Nemůže získat tento počet kreditů pouze třeba z volitelných předmětů. Jo, musí to být přesně ta určená skladba. Výuka se skládá jak z teoretické výuky, tak z praktické. A teoretická výuka probíhá přednáškami, dále probíhá pomocí seminářů a cvičení v odborných učebnách. Ty semináře jsou interaktivní, vyžadují aktivní účast toho studenta a zpravidla studenti mají připravené nějaké úkoly, které budou na tom semináři řešit. Cvičení v odborných učebnách, k tomu se dostanu dál, ty odborné učebny budete vidět a opravdu tam nacvičují už dovednosti, které porodní asistentka potřebuje k té své práci a profesi. Tento obrázek nám ukazuje, kde sídlí Ústav ošetřovatelství porodní asistence a neodkladné péče a mám ho tady proto, že právě zde je z té zadní strany i nově postavené simulační centrum a probíhá tady výuka teda právě v těch seminářích a v těch cvičeních. Tady vidíte obrázek teda, kde je v tom žlutém domě vlastně to simulační centrum. A co to znamená, jsou tam takové figuríny, na kterých je možná simulace stavů takových, jaké by probíhaly v nemocnici. Takže je to velmi podobné tomu nemocničnímu prostředí. Je tam i vybavení totožné s tím vybavením nemocnice. A ta výuka probíhá tak, jak ten stav nebo ta situace může proběhnout v nemocnici. Tady jsou další obrázky, tohle vlastně je inspekční pokoj nebo pracovna sester, kde teda studentky si připravují nějaké pomůcky, mohou jít potom dále na pokoj pacientů, který vidíte na tomto obrázku. A samozřejmě, protože jsme porodní asistentky, tak máme v simulačním centru i porodní sál, který vypadá takto. Tady máme už maminku po porodu. Na tom lůžku probíhá bonding skin to skin. A tady ještě jeden obrázek. Jak ta výuka v tom simulačním centru probíhá, tady na tomto obrázku, co vidíte, to je takzvaný velín, kde vlastně sedí vyučující, kteří mohou simulovat hlasy těch figurín. Ty figuríny jsou tak pokročilé, že sami mohou
ty stavy teda nahrát. To znamená, že naše figurína, která představuje porod sama vlastně to miminko teda vytlačuje a studentky mohou opravdu velmi názorně zažít to, jak ten porod v tom reálu probíhá. Tady už vidíme skladbu předmětů, které ty studentky teda plní v jednotlivých ročnících. Já jsem je nazvala v podstatě jako základní a oborové, kdy ty základní předměty jsou takové, které budete jistě vidět i u dalších zdravotnických oborů, třeba u všeobecné sestry a podobně. Takže tady vidíte předměty, jako je anatomie a fyziologie, latinský jazyk, veřejné zdravotnictví, první pomoc a další. Ale oborové v našem případě se opravdu opírají zejména o porodní asistenci, o gynekologii. Vidíte, že tady máme primární domácí a komunitní péči. Už to navazuje na to, co jsem říkala, že porodní asistentky mohou pracovat teda i v komunitní péči. Takže to všechno potom souvisí s těmi oborovými předměty. Povinně volitelné předměty jsou dva a studentky mohou volit mezi anglickým a německým jazykem. Druhý ročník opět jsou některé základní předměty, jako je psychologie, filozofie a etika v porodní asistenci, ale už se zaměřujeme i na výzkumnou činnost, to znamená výzkum v porodní asistenci, tady je výživa a dietetika a další, a ty oborové předměty v tomto ročníku zase studentky jdou už na neonatologické oddělení, takže už vidíte, že je tady i péče porodní asistentky v neonatologii, ošetřovatelská péče v pediatrii a mnohé další. V tomto ročníku, tedy ve druhém ročníku, si mohou studentky zvolit předměty buď ze skupiny 1A nebo 1B, kdy jdou jakoby určitým směrem. A ta skupina 1A si mohou zvolit didaktiku v porodní asistenci a přípravu a vedení předporodních kurzů a skupina 1B alternativní metody v porodní asistenci a prenatální psychologie. Ve třetím ročníku probíhá výuka pouze v zimním semestru, v letním semestru už je pouze odborná praxe, proto těch předmětů tady není tolik a zase oborové předměty znamenají opravdu už péče o ženu při akutních a kritických stavech a resuscitaci a péče porodní asistentky v gynekologii, tady je i péče o ženu v psychiatrii a další. Dokončují povinně volitelné předměty první skupiny A či B, takže skupina 1A je péče porodní asistentky v rehabilitační péči, specifika komunikace v porodní asistenci a skupina 1B problematika menšin v porodní asistenci a péče porodní asistentky o ženu při onkologických onemocněních a hospicová a paliativní péče. Ve třetím ročníku jsou ještě volitelné předměty a to je pouze tělesná výchova, která je vždycky dle aktuální nabídky. Praktická výuka. Praktické výuky máme 2020 hodin a vždycky před tou praktickou výukou musí student zase splnit určité podmínky. Jednak je to, že musí být očkovaný proti žloutence typu B, musí být pojištění, to znamená pojištění odpovědnosti za škodu, kterou by eventuálně ten student mohl způsobit při plnění své praxe, školení bezpečnosti ochrany zdraví při práci, povinná mlčenlivost musí být podepsaná a studenti si musí pořídit bílou uniformu a pracovní obuv. Zařídí se také jmenovku studenta zdravotně-sociální fakulty. Od nás dostanou logbook, to je takový deník, kam si zaznamenávají výkony té odborné praxe. A odborná praxe vždycky probíhá na konci zimního a letního semestru a ta praxe je bloková. To znamená, mají vždycky výuku a poté jdou teda na odbornou praxi. Jak už jsem zmínila, tak v tom třetím ročníku je v letním semestru pouze odborná praxe, která trvá 13,5 týdne. Mezi jednotlivými ročníky, to znamená na konci nebo k konci prvního a druhého ročníku, je ještě takzvaná individuální praxe, která trvá 4 týdny a tuto praxi mají studenti možnost plnit v místě bydliště. Ovšem musí být teda samozřejmě ta nemocnice akreditovaná pro výuku porodních asistentek.
Porodní asistentky mají určité specifikum v tom, že do toho logbooku musí zapsat výkony, které jsou dány vyhláškou a i kvalifikačním standardem pro porodní asistentky a tento počet je jasně dán. To znamená, porodní asistentky musí mít splněny všechny tyto výkony, aby mohly jít ke státní závěrečné zkoušce. Tady vidíte, že je vypsáno namátkou, některé ty výkony nejsou teda zdaleka všechny, ale jsou tam výkony asi ve 100 případech poradenství poskytované těhotným ženám a to souvisí teda s prenatální péčí. Pak sledují minimálně 3 těhotné v průběhu celé gravidity. Odvádí samostatně 40 fyziologických porodů. Samostatně se míní to, že samozřejmě u nich někdo stojí, ale opravdu samostatně ten porod vedou. Asistují u patologických porodů, dále kontrolují a ošetřují porodní poranění, porodní cesty, takže naše studentky se učí i šít poranění hráze. Dohlíží na ženy s rizikovým těhotenstvím, pečují i o matku a novorozence v poporodním období, i v období 6 nedělí, je tam zahrnuto i laktační poradenství a samozřejmě nácvik resuscitace, eventuálně i nácvik porodu v plodu v poloze koncem pánevním a další. Tady vidíte, kolik týdnů odborné praxe naše studentky mají, to znamená v prvním ročníku, jak v zimním, tak v letním semestru je rozsah odborné praxe 5 týdnů a individuální praxe, jak už jsem zmiňovala, je taková ta letní praxe 4 týdny. Ve druhém ročníku mají v zimním semestru 6 týdnů, v letním semestru také 6 týdnů a opět individuální praxe je 4 týdny. A v zimním semestru ve třetím ročníku mají praxi 7 týdnů a v letním semestru 13,5 týdne. Odborná praxe probíhá zpravidla na gynekologicko-porodnickém oddělení, ale objevují se tady i taková oddělení, jako je anesteziologicko-resuscitační oddělení, psychiatrické oddělení, samozřejmě neonatologické a dětské oddělení, ale máme praxi i na interním a chirurgickém oddělení, byť ve velmi malé míře, ale i tato praxe souvisí teda s naším studiem. Možnosti, jaké naše studentky mají, mohou v podstatě plnit i praxi v zahraničí, protože mohou jet na zahraniční stáže, které jsou pod programem Erasmus+, a ty stáže jsou právě zaměřené zejména prakticky. To znamená, že naše studentky vyjedou na takovou stáž a tam vlastně probíhá odborná praxe a i výkony, které plní na této praxi, si mohou zapisovat do toho logbooku a jsou jim tady následně uznány. Ty zahraniční stáže mohou probíhat v různých zemích, je to vždycky podle toho, jakou máme nabídku. Tady vidíte, jaké jsou možnosti, ale naše studentky opravdu rády cestují i do Rakouska, protože je to velmi blízko a mají potom třeba možnost i určitého uplatnění, kde potom mohou získat i práci a tuto práci tam teda získávají a pracují na pozici porodních asistentek, ale vidíte, že je tady i Maďarsko, Finsko a další jiné země. Co udělat pro to, abyste byli přijati ke studiu? Takže se musíte přihlásit ke studiu prostřednictvím elektronického formuláře přihlášky ke studiu, který je dostupný na internetové adrese, kterou jsem zde uvedla. A tuto přihlášku musíte teda zaslat nejenom elektronicky, ale potom i teda poštou, kde musí být doloženo i potvrzení praktického lékaře o zdravotní způsobilosti. A pokud už jste maturovali, tak i úředně ověřená kopie maturitního vysvědčení. Toto vše musíte doručit do 10. dubna tohoto roku. Plus doklad teda o zaplacení administrativního poplatku za zpracování přihlášky a výsledku přijímacího řízení, který je 500 korun. Podrobnosti můžete najít na této internetové adrese, kde je opravdu všechno dopodrobna popsáno.
A podat si můžete samozřejmě libovolné množství přihlášek. Jedna přihláška ale znamená vždycky jeden studijní program a jedna forma toho programu. Takže je na vás, kolik těch přihlášek podáte, ale fakulta nepřevádí přihlášky na jiné školy, a ať na vysoké nebo na vyšší školy, a v případě, že se nezúčastníte přijímacího řízení nebo tu přihlášku stornujete, tak fakulta přihlášku ani ten administrativní poplatek nevrací. Tady vidíte zase adresu, kam máte zasílat přihlášky ke studiu, takže je to Zdravotně sociální fakulta Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích, studijní oddělení Boreckého 27 370 11 České Budějovice. Přijímací řízení proběhne od 31. května do 4. června 2021 a pro uchazeče, kteří se hlásí na studijní program porodní asistence, jde o test z biologie člověka, který je v rozsahu učební látky gymnázia a je to 50 otázek. A druhý je písemný test ze všeobecné informovanosti, včetně zdravotnické problematiky, a tam je také 50 otázek. Náhradní termín přijímacího řízení bude 9. června roku 2021. Výsledky přijímacího řízení jsou zveřejněny na internetových stránkách fakulty od 16. června a uchazeč má právo nahlédnout do svých materiálů, které mají význam pro jeho rozhodnutí, a to zase se vše dozvíte potom i u toho přijímacího řízení. Informace o studijním programu vám dále může podat referentka studijního oddělení. Zase pro studijní program porodní asistence je to paní Martina Bezpalcová. Pro uchazeče o studium chystáme i přípravné kurzy, kdy vidíte, že se můžete přihlásit na přípravný kurz z biologie člověka a genetiky, který proběhne 6. března, z filozofie, etiky a sociologie, který bude 13. března, a další vidíte dále, nás by ještě asi zajímala zdravotně sociální problematika, která proběhne 27. března. Ty přípravné kurzy, zase všechny informace získáte na našich internetových stránkách, je tam, jak se přihlásit, i jaký je poplatek, a zase vidíme na této internetové adrese. Počty přijímaných studentů je možná to, co by vás mohlo zajímat, takže v akademickém roce 2021 a 2022 bude přijato teda 40 studentek nebo studentů do prezenční formy studijního programu porodní asistence. V loni byl přijatý asi každý druhý, skoro a druhý a půltý uchazeč. Bylo přihlášeno 84 uchazečů teda a 34 bylo přijato. Zápis do prvního ročníku potom probíhá zpravidla třídenním soustředěním. Samozřejmě záleží na tom, jestli nám epidemiologická situace toto umožní, protože vlastně v loni nám to neumožnila. Je to o tom, že se všichni setkáme, vlastně se vzájemně poznáme, studenti si zvyknou na kolektiv, se kterým budou teda nadále potom spolupracovat, dostanou tam veškeré informace, přijíždí tam vedení fakulty, studenti se potkají i s ročníkovým vyučujícím, i se studenty z vyšších ročníků, a opravdu tady získají veškeré informace, které potřebují potom, aby se jim lépe studovalo, a vlastně tady i proběhne ten vlastní administrativní zápis. Další služby, které Zdravotně sociální fakulta poskytuje, jsou určitě studovna, která je v objektu URAN, to je právě objekt v ulici Boreckého, kde vlastně sídlí i děkanát Zdravotně sociální fakulty, a tady jsou umožněné pouze prezenční výpůjčky a je tady počítačová studovna. V tomto objektu jsou samozřejmě i další učebny a výukové sály. Akademická knihovna univerzity je v ulici Branišovská. Tady vidíte pár obrázků, kde už opravdu ta knihovna je rozsáhlá, a najdete tam publikace z různých oborů.
Další služby jsou koleje a menzy, kde ubytování může být na kolejích, které jsou K1 až K5 a menza, která je opět teda na Branišovské ulici anebo i tady u nás na, v ulici Boreckého, v tom takzvaném Uranu, jak už jsem říkala. A veškeré další informace získáte na našich internetových stránkách www.zsf.jcu.cz. A já vám tímto děkuji za pozornost. Tak ahoj, moje jméno je Verča Beníčková. Ahoj, a já jsem Monika Miholcová. A my jsme obě dvě studentky třetího ročníku porodní asistence. A přesto, že ani jedna nemáme střední školu zdravotnickou, tak i za takovýchhle podmínek jsme se dali touhle cestou a začali studovat obor porodní asistence na zdravotní sociální fakultě v Českých Budějovicích. A jaký z toho máš pocit ty, Moni? No, z začátku jsem měla trošku obavy, protože přece jen je to zodpovědná práce, ale ukázalo se postupem času, že je to opravdu krásná práce, kdy nás zkušené porodní asistentky připraví nejlíp, jak můžou na naše budoucí povolání. A opravdu jsem si momentálně jistá ve své práci, co ty vedu. Já mám ten samý názor. Z začátku jsem si teda myslela, že porodní asistentka je od toho, aby opravdu asistovala u toho porodu, ale už během prvního ročníku studia jsem se ujistila, že to tak není, že porodní asistentka sama vede porod a je tam ženě i jako opora. A to už v prvním ročníku jsme měli možnost se dostat na porodní sál v průběhu praxe, v průběhu letní praxe a právě vést samostatně ten porod. Ale ještě předtím nám byly doplněny teoretické znalosti i praktickými, kdy jsme si všechno mohli vyzkoušet na modelech, vše nám bylo předvedeno, ukázáno. A v současné době tady máme i simulační centrum, kdy je už to prostředí tak zdokonalené. Ty modely jsou tak vypracované, že opravdu studenti si můžou připadat jak na porodním sále ve skutečnosti, kdy ty modely jsou schopny nasimulovat jak fyziologický, tak patologický porod. Podle mě je to skvělá příprava pro náš obor a do budoucna, že nám to dává strašně moc. A pokud se rozhodnete stejnou cestou jako my, porodní asistentky, tak věřte, že ten pocit, když budete držet svoje první miminko, který jste si sami porodili, tak ten pocit za to stojí a opravdu vyplatí se tento obor jít studovat.